Az dar. No ani no ani něco čaj nefotí. Ale pojďte, když to musíte říct rád, bude muset navyšovat server. No vynikající. Flanguje to. Pojď, pěkný klubík by tady byl. Nebo díl. Šoupem bordel z místa A na místo B. Ty máš pus závěry, kdy něco dělám. Vojtišku. Neváhej a toč. No, trošku. Jak to hučí, že? Mám chuť na kafe. Chci skoč?